Tohle hodíme ještě na začátek, prosím tě, kogut. Ne, se na to nedá. Tak jsme tady zase, další video a ten kokot zase neumí kokot nastavit mic, vole. Racho, to už jenom je talent, ty vole. No mé, nauč toho někdo prostě natáčet videa, abych mu koupil takovou tu knížku, že jak být youtuber, nebo něco takovýhle z toho. Kámo, já na to nemám už. Za tohle mi platí málo, kámo. Ahoj kamarádi. Jelikož video, kde jsem jakoby, že hledal věci z Vintedu na OPBuy, mělo celkem úspěch, tak je tady druhý part. A dneska jsem si udělal trošku research, protože jsem to tam předtím měl tak jako, prostě jsem do toho skočil, jo, a jel jsem. Teďka jsem se trošku už našel nějaký produkty dopředu a vytipoval jsem si, že kde asi by se mohlo nacházet nejvíc jakoby šmejlířů, že takzvaně. Dopředu říkám, že nejsem legit checker a že nikoho tady nechci v tomto videu calloutovat, že prodává. Jo, ještě jedna věc vlastně. To slovo na R už říkat nebudu, ne? No. Od dneška je to Ctrl-C. Od dneška je to Ctrl-C. Jo, od dneška je to prostě Ctrl-C. Yep. Takže nechci nikoho calloutovat, že prodává Ctrl-C z OPBuy a protože nejsem legit checker. Tohle je čistě educational purposes only, a jdeme hledat, jak ty věci najít levněji na OPBuy. Let's go. První, co jsem zjistil, že je takový jakoby nejlepší způsob, jak hledat Ctrl-C, je, že napíšete Supreme Bag. Kámo, protože tam jsou prostě všechny Supreme Bags, tam jsou z OPBuy. Jo, no fuck, podle mého názoru. Protože když tam stojí tyhle bagy, jsou starý tyho několik let, třeba 400 korun, tak jako I mean... Každopádně tady tento bag, týpek ho tady prodává za litr, ale já znám takzvaně lepší stránku. Holy, vidím správně. Tady tu Patagonii, tu si odkládám. A vedle toho máme tady jako backpack 2, že? Já to hodím podle sales. Jo, jasně. What do we have right here? Well. Mrkneme na to. By the way, já mám dojem, že tohle už je na zovo.cz. Není? No tak jako by po tomhle videu bude. Tady je totiž ten seller. Tenhle seller, kam prodává snad každý Supreme Bag, vole, co by se kdy spawnu. Přidáme hodně z toho na zovo.cz. Myslím, že tady určitě najdu i ten piece from Vintage, you know? Yeah. Here it is. It's the same shit, right? $4, no way. Ne, není to same shit. Whatever. Každopádně tady toto je same shit. Jdeme se podívat na QCčka, aby jsme se podívali, jestli to je opravdu stejné. Ano. Můžeme vidět, že to je úplně stejné. Krása. Dobře. Já si to skopíruju, podívám se to do OPBuy, aby jsem zjistil, kolik je tam colorways, kolik to stojí. A můžeme vidět, že to stojí kolem 80 korun, I guess. Takže cenový rozdíl je 80 korun versus 1150 korun. No a když se sjedeme dolů, jakoby tady dolů kníž tady k mistrovi, který jako tady prodává hodně věcí, tak můžeme vidět, že moje teorie se začíná čím dál tím více potvrzovat, protože každý tenhle piece jakoby je obvious. Je to Ctrl-C, you know? I can see that, bro. It's Ctrl-C. Jakože ty ceny nejsou zase tak crazy, i když jsou třeba tom baby tričku. Kámo, ty kraji si mi přijde jako úplně absurdní, jo. To jako 1700 to je full on scam. Jako za 1700 práva tohle. Ty to stojí 100 korun, bro. Ty to stojí 100 korun. Kámo, ty. No, ne. To nemůžu říct. Máme se na QCčka. OK. B, tohle není ten match, protože tady toto vypadá fakt jako hnusný polyester. A když to já jsem to totiž nedal pod annual sales, protože jsem řekl, to už vypadá jako podle $8 by to mohlo tak nějak být, jo. Se na to mrkneme, jasně, tohle už vypadá pěkně. Hezky mikinky tady mají, jasný. Tak to hodíme se to do OPBuy. Nevidím přes ty brýle vůbec ani fogno. Upřímně nevidím tady tu jeho verzi, což mu může actually zachraňovat a možná to přidá k jeho jakoby působím vodíků, že jakoby he might be legit, bro, ale povím, já jsem tady našel přímo tady tohle stop, takže pusuje body pro mistra tady. Jdeme dále, já si myslím, že tady jsou jako jasný věci, no. Takže právě tohle trošku 100% najdu, jo, týpek tady prodává XXL za 14. No. Kámo, už to actually vypadá decent. Kámo, 120 korun, I guess. Pak mě můžete zbat v komentech za to, že neumím měnu, ale to tady fakt počítám z hlavy. I mean, zkusíme najít přesně to, co tam má ten borec listnutý. Všichni pokupují tady ten Burberry kolab. Burberry.
Budu mít basic pejpcička, budu mít Burberry kolátka, bejsbráska. Ok, já si myslím upřímně, že tady ten link byl listnutý u někoho ve spreadsheetu, jako tady přímo za ten Burberry. A že prostě lidi to tady koupili jenom ty Burberry a nevím tady přímo ten jo, ale každopádně je tady. Jako je to stejná kvalita jak ty věci, co jsem koupil, tak písička. Můžu najít, bro, I can't find it. My bad, tak on to tady není. Tam není ten Hello Kitty kolab, to je, kam já prostě nevidím do píči prostě, já jsem nevěděl, tam není ta Hello Kitty. Jo, dobře, to hodně, tak já tady hodím tady ten asi, možná spíš ten levnější, že jo. Co jsme, nějací boháči? Pojď ta boháč? No, vůbec. Tady jsou ty kolaba. Yes sir, yeah, we can see like 240 gramů, bričko, žádný prostě šedé polyester, to není. Reálně. Je tady vůbec kupoval někdo to, co poubil ten boret? Ne, to ani ne. Každopádně je to tu, je to tady dole a stojí to $6, což dělá nějakých 130 korun, to je sync a 30 korun versus kolik? Versus 1500. Jakoby je tam rozdíl. Jdeme dále, tady mě zaujala tahle Maison Margiela peněženka za 3400 korun. Ale upřímně, když se dívám na ten listing toho týpka, tak upřímně jako si myslím, že nebude prodávat Ctrl Cčka z OPP, ale že má, co já vím. No tohle je minimálně divný. Že tam není zapsaný, jo, a přesně takové kartičky chodí z Ctrl-Cček. Každopádně už jsem se na to díval a jelikož je to trošku dražší a řekl bych, že to bude trošku přesnější Ctrl-Cčko, tak to, jako tady je 700 sales, možná to tady půjde. Já jsem to hledal a nenašel jsem nikde žádný QCčka, jo, takže... tady jsou, hovno, dobrý. A tady je jakoby účtenka, ok, yes. A má to i tu stejnou krabičku, všechno stejný. Ale je tady i ta Marie, ale to se jako nikdo nekoupil, oni se všichni kupujou ty účtenky z nějakého důvodu. Takže kdyby ta účtenka je víc cool, nevím, mě se líbí víc ta účtenka, takže asi tomu rozumím. Připomíná mi to ta Virtual Abloh účtenko koberec, ten byl pík. Takže páně toto určitě bude na zovos.cz. Je prostě jenom škoda, že nikdo nekoupil tady tu, ale když si to porovnáme s těmi kvízičkami, jak dobře vypadala tam ta, a když tato je teda ještě dražší. Asi si dokážu představit, jak to bude vypadat a řekl bych, že to bude hodně podobný tomu, se tady bude zdrží v ruce, Každopádně pro toho listingu bych ho neodsuzoval. Jdeme dále. To jsem se snažil trošku podívat, že jo, na to, jak tady týpci listují boty. Když jsem se vrátil k tomu, tak hledal jsem boty a přijde mi, že jako za 12 se prodávat Sampy je celkem štědrý a můj takový listing štědrosti je taky celkem dobrý. Každopádně boty budu hledat trošku jinak způsobem, protože na 1688 jsou boty fakt bo tam nejsou Sampy, to jsou kampusy. Já jsem rytář. No a tady těch kampusů je na net, že jo. A za 620 korun. A toto jsou myslím přímo ty stejný. Ta stejná barva, že jo. Yes. To je ta stejná barva, tady toto. Tady není ta fialová. No každopádně, co já vím, tak tohle si myslím, že je top batch za tu cenu. Ale nejsem s tím jistý, ale přímě si myslím, že jo. Jo, je to top batch. A když se podíváme na kysička, zkusíme najít přímo tu stejnou barvu. By the way, tady ty extensions, co používám, tak vám nechám v bio jako o každý od takovéhohle videa. Ty modrý si nikdo nekupuje. Jak prdele. To si děláš prdel? To hodně se třeba pátle šedý, protože jsou hodně pěkný. Jsou clean, jak kde byl. A vypadají fakt dobře, kámo. Mají i ten semiš, všechno mají. To je fakt jako top kvalita. Jsou tlustý, macatý, jak mají být všechny kampisy. Ty fialy, ty jsou taky co tu je? Ty jsou hodně. Takhle si tady podle mě můžeme najít všechno, možná tady ty adresy, ty nevím, jestli tam najdu. Jo, teďka se přidávají ty PDF channel. Upřímně, já teda jsem to ještě neobjednával, takže nevím, jaká ta kvalita je. Ale podíváme si, už tady doobjednal. Já jsem to objednal, ale ještě mi to nedošlo. A to jsou hodně úzký boty. A přímo tady ty adidasy, přímo tyhle tady nejsou. Já se pokusím je přidat, jestli tady najdeme link na OBBuy. Ale zase jako na druhou stranu je pravda, že tady týpek prodává hodně loupcí boty a že tady neprodává nic crazy. Jako prodávat tady nový danky, nový bez vysačky za 1600 je celkem podle mě cheap. Jakoukoliv to stojí normálně, to stojí víc určitě, třeba 3 aspoň. Se podívám tady, no, toto je podle mě taky ton badge a ty stojí 640 korun oproti 1600, takže to je tam jako rozdíl. Si myslím, že to jako může být tady to. Každopádně jdeme
jdeme na dalšího, ať nejsme stakloti tady u borce. Tady tento týpek mi přijde trošku ještě víc obvious, jo, tady třeba kámo, jak ty tím vypadám base za tak málo. Jakože try not to be more obvious. Jo, babes, ty se pojívám. Tady kolem takový to ceny, ty 290 konec celkem dost. To bude asi jako ten nejlepší, no. Když se doseknu nějaký random tady link, zkusíme ty levnější, protože 900 korun za babes je dost. Jo, tak tady všechno kramice, fajně je v pohodě. Všichni bylo tady ty šedý, prostě. Ty bílý jsou hodně clean. Ale vím, že nejhezčí jsem měl, tak jsem měl ty fulky, co právě Air Force, ty byly fakt pěkný, já jsem je měl v hlavu a ty byly fakt spíš. Takže buď tady 720 korun, anebo tady nějaký vyprovázet dvojku. Pak tady jsou už hodně, že velmi dobrý stav, jo, velmi dobrý stav. To jsou tady za 1500 tyhle, což já mám dojem, že to jmenujou, jo, 580 korun nebo 1500, to je litr rozdíl a jakoby nevím, jestli to dro tady vypadá úplně, že jakoby má se view profile, no, ani jakoby to bylo jako Ctrl C asi, že jo, údajně, podle mého názoru, jo. Samozřejmě. Teďka něco se mi trošku pobavilo, jakože listingování kámo na videu je normálně kámo. Nový s vysačkou. Jo, no, takže tak. Nový s vysačkou. Týpek se ani neobtěžuje to umít, kámo. Týpek se ani neobtěžuje to umít. To to tam pole a nesere se s tím. Jo, tady můžeme dole vidět, že bolec jako tady jako jede trošku bomby, jakoby s těma 4, ten se toho na kombi nebojí. Jo, týpek se tady s tím prostě nesere. Za 1600 prodává Jordy, co se normálně prodávají vole za ani nebo kolik vole, podle mě to bude víc jak 5000 minimálně. Jako když se podívám na to, jak vypadá ta lota, I mean bro, jakoby dá co si tady, co tady zkoušíš? Co zkoušíš bro? Co zkoušíš? Nakouráš na klavír. Podle mého názoru to bude jako budget batch, to co tam týpek má, ale pojďme prostě jít s tím, že to je mid batch, který stojí $40, což dělá nějakých 780 korun. Podívám se, jestli tady jdu přímo tu stejnou colorway. Oh hell yeah. No tak. Kámo, toto vypadá mnohem líp, jak to, co tam má týpek display, jakože neříkejte, že ne. Toto vypadá reálně mnohem líp. Já tady nemůžu moc si to vyjadřovat, protože jinak zase dostanu, jak zase mi to video smažou, já bro. Každopádně, co já vním? Já jenom tady jako by projíždím Vinted jako zákazník. Jdeme dále. Essentials Mickey. Tak tady má Receive. Jakože mimo to, že prodává Supreme Bag za 385 korun, který bude na 99,9% Ctrl C, tak tady má jakoby Essentials Mickey s fakturkou a zbytek věcí brá celkem jakoby decent, jakože brá celkem legit. Jo? Jakoby, you know. Tady za to je takový 50-50, jo? Každopádně já nevím, kde to koupil. Play StockX. Každopádně najít i dokážu, samozřejmě. Za mnohem méně, of course. I can do it, bro. I can do it for you. Tak dále to je bokem, protože tohle oko se vymroží méně, jo. Kouknu na to, tady na tohle, vrše $13 mi přijde jako, že bude trošku lepší kvalita zrovna tady v tomto. Co je, vole. No, jakože ty miky nevypadají dobře, za $13 to vypadá insane dobře, jo. Zak, kolik to je? 260 korun, za 260 korun, nejdu tomu. Toto za 260 korun. Jo, má dvě, já jsem si čekal, že to bude jak insane. Každopádně 780 gramů, každopádně to je hodně díl. No to na tento kousek tam není. Ale já to vůbec nevidím, sročka. Je to glas. Kamo. Jo. No tak juříčko na to není, takže to asi jakoby není, neseženu. Možná kdyby tady dal Borus dal, tak to najdu, ale přímě se mi nechce, takže sedu na vás. A kolik bylo dávno? 37 minut. Takže to je pro dnešní video všechno. Příští týden bude zase home klasicky a nezapomeňte dávat like a odběr. A máme tady mrzou zprávu Rest in Peace 30% z toho výkupu a já musel zrušit, protože jste vyretadí si dělali furt nový účty, vole, a ojebávali jste systém. Přijde na to normálně, Yeah. Teďka new gens normálně, co přichází, objevují, objevají, tak prostě nemůžou mít 30% z toho výkupu. Ovšem pořád zůstává unlimited 20%. Takže, jakoby, podávají to v klidu, ale ty ole budou to lepší, no. Kdybyste potřebovali s čímkoliv pomoct, připojte se na Discord, nechávám v popisku a čau.